Ahoj, tady Jindřich Sidris, zakladatel portálu Lásky plný světa spolu tvůrce klubu V hláce síly. Já si dnes trochu zaspomínám, kdy jsem vezl maminku z lázní a ona si vzpomínala na mé dětství. Jo, to máme všichni moc rádi, že jo, když naše rodiče vzpomínají na naše dětství a v tu chvíli ještě lépe, když jsou u toho naše přítelkyně nebo ženy. Musím říct, že právě má žena, který u toho řídila a chytala se dost bezva. Takže jo, pojďme ale k té historce, která je překvapivě velmi obyčejná, avšak pro moji maminku byla velmi důležitá. Ona totiž maminka vzpomínala, že pořídila odpadkový koš, plastový, za 200 korun, který byl pro ní velmi důležitý, ale pro mě, jako toho puberťáka, to byl 16-letého, nebyl vůbec důležitý, ale používal jsem ho se vší láskou, jednoduše používal jsem ho tak, jak měla se používat odpadkový koš. Přesto moje maminka vyprávěla, že jsem do něho kopal, byl jsem na něho zlý a vůbec jsem mu nepodával úctu a bylo to špatné. Teď zpětně už dokážu pochopit moji maminku, protože moje maminka musela šetřit na to, aby si ho mohla pořídit, aby ho nám mohla pořídit. A já jsem byl jednoduše ten puberťák, ten člověk, který mu je vlastně úplně jedno, jaký odpadkový koš, a to slouží k tomu účelu. A mně tam jedno došlo. Mně tam při tom vyprávění došlo, že každý z nás tvoříme náš život a dáváme důležitost tomu, co my opravdu chceme tvořit a co je pro nás důležité a co my právě teď zrovna dokážeme vytvářet. A proto je tak neuvěřitelně důležité setkávat se s takovými lidmi, kteří mají stejné hodnoty a s kterými dokážeš jít stále dál kupředu. Neboli takoví lidé, kteří tě posouvají kupředu a s kterými si opravdu rozumíš a u kterých se nemusíš bát, že ti je rozbijí tvé myšlenky nebo tvůj odpadkový koš. Také je tak velmi důležité, že tvoříme náš život a že společně s dalšími přáteli jich dáváme dohromady a bavíme se o tom a opravdu to děláme. Protože v tu chvíli může vzniknout něco mnohem hezčího a možná, že vznikne i lepší i takový koš, než jenom umělohmotný, ale třeba i z jiného materiálu. A tím vlastně chci říci, že nezávisle na tom, jaký má člověk názorové myšlenky, co je dobré nebo co není dobré, tak přesto je zde důležitá ta láska a propojenost a dávat úctu k myšlenkám druhému člověkovi i k věcem a hmotným statkům druhého člověka. Neboť jak věci, tak myšlenky určují identitu toho člověka a vše, co máme právě teď my všichni okolo sebe, je pro nás velmi důležité. Tak jako například teď u mě je důležité právě ta kytička a ten kámen, který mi dala právě má žena. A právě proto si tady pojďme užít ten lepší svět, kdy se navzájem dokážeme tolerovat i uctívat a mít se rádi. Jak jste to měli právě vy s těmi běžnými denními záležitostmi v době puberty, v dospívání a kde jste si vytvářeli názorový systém a kde jste poznávali to svět. A pokud si myslíš, že toto video může pomoct některému tvému příteli nebo se může přidat do naší debaty, tak moje nazdílej, co tu potkáme. Tak jo, pojď prozrať taky nějaký svůj příběh z dětství a pak z dospívání. Tak ahoj a děkuji, že tady společně tvoříme lepší svět.